Pokoj a dobro. Zase jsem měl sen. A zase jsem mu nerozuměl. Nebo možná trochu rozuměl, ale nebyl to takový ten sen, kdy to je všechno uchopitelný a kdy to je jenom v nějakých pocitech. Tak zkusím o něm něco říct. Měl jsem sen, že jsem se měl vydat na nějakou pouť. A je takovou jako zvláštní pouť. A ten jsem byl dlouhý, dokonce byl na pokračování, protože jsem se šel vyčurat, jsem se probudil, šel jsem se vyčurat, říkám, je, to je sen, aha. Pak jsem usnul a on pokračoval ten sen, to možná se vám taky už někdy stalo. A no prostě já vám to musím říct, no, jakože jsem měl jít na nějakou pouť, že jsem měl jít i s někým, nebyl jsem sám, ale ta pouť byla taková zvláštní, já jsem třeba věděl, třeba ten jeden můj spolubratr, který se mnou taky měl jít na tu pouť, tam vyložil kufr. A teď do něj začal takto dávat ty věci. A já jsem mu říkal, hele, ty si bereš kufr? No ne, to já jenom tak si tady zkouším jako. A bylo jasný, že on ví, že ten kufr si brát nemůže, to byl blbost, že ta pouť je jako jiná, delší a že ty věci nějak takhle nejde si brát sebou. Že by to neunes nebo nemohl sebou mít, nebo já nevím prostě, jo. Jo? Tak třeba jedna z těch věcí byla, že na tu pouť nemá smysl si brát věci. Nemá smysl si brát jídlo, vaření a takové věci, jak se na vandry třeba vnosí. Nebo že nemá smysl si brát ani moc jak nějaký oblečení. Že to je taková spíš jako pouť s rukama v kapsách na blind. A, no, nebo že ta pouť, vlastně nevím kam jdu. Nějak jsem jako vnímal, že jako to je jako ta Česká republika, že jako to bude tady někdy jako odsaď někam, jako, že nepojedu někam a tam teprve budu putovat, jak se jezdí do hor třeba, ale že jako vyrazím odsaď, kde jsem, a že půjdu někam, ale nevím přesně kam, že nebylo jasné, jestli na sever, na jih, nebo to. Nebo tam bylo, že nevím přesně, jako na jak dlouho, jestli spíš jako, že hodně na dlouho, dokonce tam bylo v tom snu taková atmosféra, to nevím přesně podle čeho, ale že bylo, že já vlastně ani nevím, jestli se vrátím, jestli se vůbec jako vrátím, jestli to není jako takový, jako, že tak odcházím a už jako ahoj, úplně, tak vždycky, nebo, jo. To je strašně zvláštní to bylo, že teď, když o tom snu přemýšlím, tak se mi nevybavujou ty reálie, jako, ne, podle čeho, ale ještě si pamatuju tu paměť, tu jako atmosféru, jo? Že teda je to jakoby cesta, vyrážím na cestu, na kterou jít chci, na kterou jít mám, na kterou vlastně jít i musím, protože mi nic jiného nezbývá, že to prostě jak nějak jako je. Že je ta cesta jako dlouhá, něco jako, teď to už jsou moje konstrukty, jo? Jako třeba pouť skrze nemoc někam dál do nějakého jiného vnitřního rozpoložení, nebo opravdu i pouť opravdu do věčnosti, jako že teda fakt jako smrt skrze smrt, jo? Nebo pouť, jako že opouštím role, ve kterých jsem a jdu do nějakých, který ještě neznám a kde to bude hodně jinak, jo? Nebo takový to jako opuštění toho, co je, skrze nějakou cestu, nějaký způsob k něčemu, co je lepší nebo dobré, nebo má být, ale prostě bude to nějak jinak ještě, jo. Je takovýhle jakoby sen, proč to říkám je, abych to neprotahoval, je, že jakoby jsem si uvědomoval, že jediný, co si sebou můžu vzít, to bylo tam silný, je jako pokoj, je důvěra. A já jsem to v tom snu cítil a to bylo to krásný. Já jsem neucítil, dyť. Já si pamatuju, jak jsem seděl v nějakém paneláku na schodech před dveřma. Já jsem si říkal, tak já mám důvěru, prostě důvěru, že pán se postará. No to je můj baťoch, jo? To je moje jistota, to je všechno, co mám, jo? To omnia mea mecum porto, to všechno své sebou nosím, tak tam byla jako důvěra, radost, pokoj, společenství s Bohem, jo? Že vlastně to je jediný mý bohatství, jediná má jistota, jediné, co, o co se můžu opřít, nebo s čím můžu jako spolupracovat na týmí nějaký pouti nebo cestě nebo něco. A ještě tam byla zajímavá jedna věc. Čas. Vědomí času. To bylo strašně zvláštní. Tam se úplně změnilo, jak já jsem takový ten člověk, že prostě teď mám to, pak mám diář, pak tohle, teď bych to všechno stih a výkon, že aby se to všechno jako do toho času vešlo. Že jo. A
A tam najednou bylo úplně jako jedno. Úplně jedno. Jako jestli půjdeš týden, nebo 14 dní, nebo rok. Dokonce, jako jsem měl pocit, že bylo i jedno, jestli půjdu tam, nebo tam. Jo, a nebo způsob, jestli pojedu na koloběžce, nebo půjdu pěšky, nebo že to je vlastně jako jedno. Ten čas se tam úplně jako roztáhl, nebo zrelativizoval, takže mě bylo, jo, už vím, ono tam vlastně bylo jasný. Já jsem vnitřně věděl, že to důležité je být na cestě. Že to důležité je jako vydat se a být na cestě. A je jedno, jak rychle půjdu, ani snad jakým směrem, nebo to nevím přesně, ale že budu na cestě, že mám být na cestě. Jo? Tak tohle byl tak, to je sen. Jo? No, pak jsem nad tím samozřejmě musel jako přemýšlet, mi to nedalo. Že byl sitej, ten sen byl takový jako... byl chaotický, byl takový jako, neměl jako logiku. Taky střídali se ty obrazy. Ale to, co to propojovalo, bylo jako vydáváš se jinak, jinam, do jiného. A už ta cesta, ten způsob je jako vlastně to bytí. No, tak jsem si samozřejmě říkal hnedka, tak pane Bože, možná, že by si mě už chystal, nevím. Ale to, co jsem si z toho vytěžil a to, o co se s váma dělím, je... Jak najednou stačí opravdu takovýhle sen a i v tom snu člověk najednou zahlídne tu relativitu času, relativitu možností, prostředků, významu činnosti. Třeba jo, ještě jsem tam zahlíd, jakože to, co jsem doteď dělal, to jsem tam tak nějak na pozadí věděl, vlastně už je úplně jedno. Jo? Trošku mi to připomnělo ty středověký, starověký, jak šli na ty poutě. Jo, že prostě tady měl svůj život, všechno to, a on se vydal do svatý země a on se fakt často nevrátil, to trvalo třeba rok, dva, že jo, a po té cestě kdo ví, co ho potkalo, jo. Takže prostě on se vydává na nějakou cestu s tím, že se sem asi možná už třeba taky nevrátí, že jo. No tak takhle nějak. Takže, a tím končím, opravdu, jako je to tak, že spousta věcí, které tady považujeme za samozřejmý a řádný a potřebný pro život, vlastně tak nejsou. A my, když pak bychom o ně přišli, třeba skrze nemoc, nebo skrze změnu okolností, nebo jak je třeba válka na Ukrajině, nebo můžou přijít jiný jako různý změny, jo? Tak najednou zjistíte, že to vlastně ta cesta vede dál, jinak. A že najednou se ale při těchto velkých změnách ukazuje jako podstatné spíš ty vnitřní kvality, ty, to, co jako to, ten baťoch vevnitř, který máte. A to vnější je úplně nepodstatné. A zvlášť teda mě tam opravdu ten čas, to, že vlastně, to jsem tam nějak zahlíd, že není důležitý, jako ten čas, jako, že on je jako důležitý ve smyslu, jako nakolik já v tom čase, který tu mám, jako tu vnitřní polohu, najdu jako lásku, pokoj, důvěru, odevzdanost. Poslední slovo tam bylo strašně důležitý. Odevzdanost té cestě, jako vydat se a odevzdat se té cestě. Jako, ne, jo, nemít nějaký to chci, tam chci, ne. Prostě odevzdat se té cestě. Jo, tak takový jako prostě, tam tohle odevzdanost jsem zažil třeba u bezdomovců. Že jo, neříkám, že to je dobrý zrovna v této poloze, ale oni prostě byli jako odevzdaní. Jim jako všechno bylo jako jedno. Oni jako neřešili čas, neřešili místo, neřešili, prostě oni jenom byli, jo. Já neříkám, že to je správný být bezdomovcem, ale tenhle rys, ty odevzdanosti jako Bohu, Bože, dělej si se mnou, co chceš, ty mě veď po té svý cestě, jo, ať ty věci jsou tak, jak ty to vedeš, tak já jsem odevzdaný a chci to přijímat, to, co přicházíte. Takže to je můj sen a z něho takové mini ponaučení o relativitě rolí, jistot, možností a takových věcí a o možná takové ochotě a připravenosti nechat se pánem jako posouvat, nebo napadá mě to slovo pohnout svícnem. Tak ahoj.